Takže čau, já jsem Media, vítám vás u dalšího dílu z série From Zero to Hero a dnes se podíváme na druhé kolo našeho draftu. Já počítám s tím, že toto kolo je zároveň kolem posledním, ale kdybych postoupil, samozřejmě, že bych se vůbec nezlobil. Takže tady můžete vidět ještě jednou můj tým. In-game to hraju tak, že na hrot sabuju pana Neymara a napravo sabuju Bale, který ho dá místo Dukureho a Bernardo Silva se posune takhle sem. No a takhle se teda hraju. Instrukce jsem si nenastavoval, takže já ještě v rychlosti nastavím, no a vás sem pozvu, až to budu mít nastavený. Takže jdeme na zápas, já jsem zvědavý, co potkáme za tým. A potkáme tým s Cristianem Ronaldem, Lehmanem, Maldinim, Vierou, 90 rated týmem a 100 souhrou. N'Golo Kanté, Team of the Year, jediná slabina asi Juanfran, jinak všichni hráči téměř lepší než já. Takže co víc si přát. Každopádně my se vrhneme na zápas. A rovnou vystřídáme, pošleme teda do hry ty hráče, který jsem jmenoval. Jdeme na to, jdeme hrát, jdeme na druhé kolo draftu. Soupeř má hodně kvalitní týmek, ale sami víte, jak to vypadalo minule. My jsme taky měli horší tým, soupeř měl neskutečný tým, ale i tak jsme dokázali vyhrát. No a tady ten soupeř začíná o něco lépe teda. A dopředu míří soupeř, rovnou Modrič. Modrič v normální verzi a dobrá střela, výborně si poradil Jan Sommer. Rozhrajem nakrátko. Soupeře jsme trošku oklamali, mi přijde. Pojď tady si, ne, to jsem neměl dělat a soupeř opravdu zatím je všude. N'Golo Kanté určitě nebude jednoduchý oříšek, to všichni asi dobře víme. Ach, kra. Tak tohle začíná dobře. No my bychom potřebovali upřímně přerušit hru, aby se do hry dostali naši dva výsti, protože hrát se Silverem na hrotu bych nechtěl moc dlouho. No a ona se možná přeruší tím, že udělám zákrok a on to kopne do autu. No dobře, nevadí. Chtěl jsem říct, že tím, že nám dá super gól a naštěstí tak nestalo, je však tu možnost, že se to stane brzy. A to za chvíli výborný zákrok, ještě jeden, musí přijít, ne. Soupeř si nás udělal, vykopni to, není to penalta, není, tohle to nebyla penalta. A můžeme dopředu, Bale si ale tady nepohlídal situaci. Rozhrávka v obraně, musíme riskovat, nemůžeme hrát na jistotu. Ale takovýhle nahrávky nedávej, kámo, to jsem vůbec nechtěl tohle. S tímhle tím ti fakt doháje. To vůbec nebyl účel. Bum, bum. Henry. Střela. Ne, tady chyběl kousek. Bude to aspoň roh, takže aspoň je tak. A proč je tak málo hráčů ve vápně? A tady na přední tyči není vysoký hráč, tak pojďme. To by mohl Andri využít? Nevyužije. Bude z toho ale snad aspoň out pro nás. Jo, je z toho aspoň out pro nás, ale teda tohle se dalo využít lépe. Dobrá práce, Tyko. Ale Andri si nenaběhl, Ori dobře vystihl. No a soupeř může mířit dopředu. A tady byla důležitá rychlost, která bohužel nevyzněla v náš prospěch. No a tohle to se nevyvíjí vůbec dobře. Gareth Bale. 99 Cristiano Ronaldo, proti tomu prostě nemůžu nic dělat. 97 rychlost, 99 střela, 98 dribbling, 95 přihrávka. Nemám šanci tady proti tomuhle tomu borcovi nic dělat. Pěkný nůžky, to uznávám, no. Ale prostě nám bohužel dálý takovýhle hráč nepadl, takže prohráváme 1-0 v druhém kole draftu. Co to ten borec dělá? Hej, on bude zdržovat, tak to ne, kámo. Tak to ne. A zase tam bude dřív jeho, ne? Ne. A Neymare, choď si pro míč. No, Figo mě Maldini mě dokázal poslat na párek, což je dost ubohý ode mě teda. Jsem se nechal. A tyko, ale díra vzadu, pojďme. Je tam díra, protože on je pryč. Neymare, naběhni si. No, hoď mu to. A to je moc! Umíč Ronaldo, pozor, tak teda tohle to pozor. To on tady dělá volen naslepo z zasekávačky, tak to ne. Tak to ne. Kante ho neodstavím. A bude z toho rocha, to je smrt. Smrt, to je smrt prostě. Cristiano Ronaldo proti nám na rohu. No to ne. Můžeš to přeskočit, kámo, musí se dívat na ty nůžky třikrát. To nepochopím fakt takovýhle lidi. Třikrát se musí dívat na svůj gol. Maldini minul. Prosím, no tak, pojďte borci, zaberte, pojďte srdíčko jako minule, srdíčko do toho. No takhle, to je ono, Fernandinho jde příkladem zatím, vole, udělal jeden zákrok, dobře, Neymar, tak, jedem, pojďme dopředu. Pojď, Bale, výborně, ještě Bale jednou.
Kombinace zatím dobrá, v pohodě. To jsem trošku možná podcenil tohleto. A! Dobrý, dobré! Bum! Ne, Leo Lehmann jen tak něco nepustí. To se bohužel obávám, že tady dostaneme rychlé góly. A tady výborně, Ronaldo udělal špatnou věc, to se jen tak nestane. Jakože team of the year Ronaldo udělal něco špatně, ty vole. Co stane málo kdy. No, Neymar se tady spíhá, ale my půjdeme. A tohle byl faul, pane rozhodčí. Viděli jste sami, jak tam zakopl a nemohl běžet dál, takže tohle to byl jednoznačný faul. A jestli potom dostanu gól, tak je to naprosto neoprávněný, protože to měl být jednoznačný faul. Ale dobře, nedostali jsme ho, beru to, prostě jste to neodpískali. Dobrý, pojď. Neymar, Thierry Henry, dobrý center. Ne, ale Roch je dobrý z tohohle. Jakož Roch je taky jedna z mála situací, kterých nemůžeme udeřit, jinak máme ten tým jednoznačně horší samozřejmě. Proč to kope Busquets? Proč to kope kurník Busquets? Já to nenastavoval, ty rohy jsem nenastavoval, ale bohužel tyjo, Busquets jsem tam fakt nechtěl upřímně teda. Ne, proč to přeplou úplně na jiného hráče, než ke kterým letěl míč? Pojď, tref to! Bale, to nemyslíš vážně! Bale to ne... Roch. OK, Roch, dobře, ale jako Bale to nemyslíš vážně. Takhle to kopnou, ty vole, i když jako to byla slabší noha. Tak ty vole, takhle se to nekope. Ne, špatný jsem ten Lehmann. Ale jenom vyráží. Ne, co to udělali? Co to udělali? Bernardo? Fernandinho? Dobrý center! Andri? Ne, borci, co víc chcete, no tak. Dobrý. Ještě je tam šance na to vyhrát a postoupit, protože po poločase prohráváme jenom 1-0. Což ještě není tak hrozný. My každopádně nebudeme střídat, jelikož jsme využili hned dvě střídání a nemůžeme si dovolit tedy hned využít další. My budeme pokračovat ve hře. Jdeme na to, pojďme. Musíme využít první šanci, kterou dostaneme v druhé půli a šance tam je. Já se spíš bojím, že dostaneme teda... Super, že tady z nás bude dělat prděl, jo? Ty si z nás tady budeš dělat srandu, když máš třikrát lepší tým, jo? OK, kámo, to je smrt, výborně se omrl, ale teď jsme měli obrovský štěstí. Říkal jsem, to je smrt, jo, mimochodem, protože prostě smrt, jakože, že to prostě nedopadne dobře. Teď jsme měli štěstí po druhý. Uznávám, že super dneska hraje mnohem líp zatím. Teda mnohem líp. Druhý půl zatím hraje mnohem líp. První půl to bylo tak pade na pade. Vyhrajeme hlavu, Bale výborně, ale Neymar ne. Neymar už ne. Jdu do střelu hřiště, tak. Moje vole běhání je moc očividný. Já to moc okatě, já vím. Ale takovýhle nahrávky prostě musíte dát borci přesně. Modrič. Souper si mě udělal 2-0. Jako dobrý kámo, ale nemusí si poučit každou opakovačku. Vím, že tyko je to prostě, že budu naštvaný, ale nemusí si poučit každou opakovačku. Prostě postoupíš, ale nemusí si poučit každý gol dvakrát, to trapný kámo, je to trapný. Máš lepší tým, vole, ještě tady sami hodíš ego. Dobré. Bale, dobře. Ještě Bale, ještě jednou, ještě Bale. Center? Špatný center, vole. Máme jednoznačně, bohužel, horší tým a to výrazně ovlivňuje tento zápas. Jak se tím jako vymlouvat, spíš jde o to, že vole, moji obránci nejsou občas schopni ani vyhrát hlavu. Výborně, Upamecano je jedna z výjimek, to je opravdu hráč, který je neskutečný, už jenom díky jeho neskutečné rychlosti. Bernardo? Dobrý pas do vápra, Neymar, co to bylo za pohyb, ty vole. EA kurňa, zpamatujte se, když to mohl vzít ten míč a kopnout do něj. To bude tvé napůl zdržovat a napůl si z toho dělat prdel. Jo, Aurier má všechno, ty vole. Kámo, co to máš za karty do háje? Jak jsi to mohl také nabrat? Hej, ty vole. Už je to sere pěkně, už je to sere fakt. Výborně, vole. Ale my mu to hned dáme. Vole, jeho Aurier je napíchaný do prdele. To není možný, vole, on něče musí jet, jinak to není možný, co všechno má. Jdeme, pojď. Ještě šance je tam. Všude druzí. Busquets, pojď, jdeme. Navení tam, pojď. Zkus to, Henry,
Ne, jeho obrana je všude taky. Aurier, vole, nejlepší obránce ve hře, ty vole. Očividně to tak je. Pojďte, naše poslední šance je jako vystřídat defenzivního hráče a poslat tam někoho ofenzivnějšího. Fernandez, asi zkusím Fernandez, že stáhneme Fernandinha, necháme tam Silvu a Fernandez je zkohodíme jakhle na hrot. Takhle. Také to zkusíme, jdeme na to, pojďme ještě zabrat a dát aspoň jeden gól. Nechci už vím, že nemám šanci na to asi moc vyhrát, ale zkusím bych aspoň ještě do toho stavu 1-2 dojít. Ale když to budeme dělat takhle, tak to asi očividně nepůjde. Dopředu utíká Leroy Sané, jeho sub. Teď to sekne. Ne, ještě ne. No jasně, naběhni a pak to nacentruj takhle. Pojď, výborně, už jsem se řekl, že to nechá na rok zase. Dobrá práce, jedem, ještě máme šanci. Ještě tam šanci aspoň na ten gol. Busky ty vole, busky, kurňa, nesvítvím, mě. Dobré. Bale zpět, Bale. Ne. Prostě ne. A týpek jde zdržovat, no jo. Tak si zdržuj, vole. Taktika už to fakt nemá cenu, že si budeš zdržovat, vole. Hej kámo, nepřijde to ubohý tohle. Hoši, já na to kašlu, já budu dát klidně redku s Neymarem, já si jdu prostě zkouzovat jen tak z prdele. Mě tohle to nebaví, vole, tady ty jeho debility. Kámo, ty zdržuješ debile, máš třikrát lepší tým, budeš tady na mě honit ego tím, že budeš zdržovat. Jsi dost ubohej teda. Andri, pojď Andri. Hajzle, vole, sice už nemám šanci vyhrát, proč mu to udržuje. Já chtěl dát dab, abych aspoň ukázal, že se ho nebojím, vole. Vy mi seberete míč, protože, ale je to jedno, protože už prostě nemám šanci. No nevadí, jdeme to zkusit, ale on bude zdržovat už, to je jasný. Ty jsi takový srap, kámo, ty nemáš koule normálně, ty nemáš koule, vole. Ty jsi pro mě ztracený případ. Tvůj napíchaný Ori, vole, ti vyhrál celý zápas. Pak si tady udělá jednu kličku s Ronaldem a uteče celému týmu samozřejmě. To je nezastavitelná karta, pojď, ještě jedna šance. Jeden break. Poslední minuta, poslední šance, pojď, naběhni si. Pojď. Fernandeži, pojď. Ne! Tak jsi to vyhrál, kámo, tak jsi to uzdržoval, gratuluju ti. Uzdržoval jsi vedení draftu s nejméně dvěma ikonama, Lehmanem a ještě někým, třema ikonama, Cristianem Ronaldem 99, tak já ti gratuluju, kámo, já jsem udělal tvůj tým, jo. Měl jsi tady Salaha, si střídal Saného, Kanté, Team of the Year, Viera, AOR, taky ty vole, zase neskutečná karta, Varane, Maldini, Ori, jediná slabina je Juanfran. Tak ti gratuluju, týpku, vyhrál si vole 2-1. Sice tomu statistiky neodpovídají, jestli je to vyrovnaný zápas, ale kámo, gratuluju ti, výborně jsi to udržoval, tak se schválně podíváme, co tady bude za odměny. Úplný hovno očekávám. 5 kápek, silver pack, 7,5 kápek. Wow. EA, děkuju vám moc, vy jste tak štědrý. Já vám tak děkuju, silver pack, jo. Jak jsem si tak přál. Silver pack, to je neskutečný pack, děkuju moc. Nebude tady někdo něco stát, tady ten Kebano třeba. No, litr 800, takže by to nebylo tak špatné. Každopádně ty dva peky nechám na pack opening, nemá to asi cenu otvírat, protože to nemá hodnotu, ale tak pro tu chvíli to všechno. Pokud chcete další draft, vysáhněte tady co nejvíc lajků, já se s vámi loučím u dalšího videa. Čau.